V tomto krátkém výukovém videu se podíváme na dotační možnosti v oblasti ovocných sadů. Co se týče konkrétně sadů, nebudu teď hovořit o ostatních dotacích, tak jsou tady tři možnosti, v tomto videu se budu věnovat dvou. Jednak je to možnost brát na ovoce dotace VCS, a to na ovocné druhy s velmi vysokou pracností, s vysokou pracností. Druhá možnost je integrovaná produkce ovoce, a třetí možnost pak ekologie, kterou na tomto subjektu nemáme, protože ekolog není a bude jí věnováno potom solo video. Co se týče VCS dotace, je tady ve dvou solo dotačních titulech. Tady pod lístečkem je možné si zobrazit, které ovocné druhy patří do kterého titulu. A deklarace je jednoduchá, zaškrtnutím ve stromečku. Je podstatné zmínit, že jak pro dotace VCS ovoce, tak pro integrovanou produkci je nezbytným předpokladem, že výměra sadu v LPIS se rovná výměře sadu v registru sadů. Tudíž, když se podíváme na konkrétní blok, takže se výměra, která přijede z registru sadů, neliší oproti výměře z LPIS. Přičemž někdy mohou vznikat drobné niance v tom, že výměra z registru sadů je na 0,4 místa, kdežto LPIS je na 0,2 místa. Potom je tady možnost dorovnávat drobně výměry. My tady tenhle ten případ nemáme, protože se nám ta výměra rovná. Nicméně, pokud měra mezi LPISem a registrem sadů nesouhlasí, je potřeba tuto věc řešit s UGZUS. Mezitím jsem tedy zaškrtla ta opatření na VCS a naskočily nám tady nějaké vykřičníky. Týkají se jednoho dílu půdního bloku, který je konec konců označen vykřičníkem i v té integrované produkci. Mimo jiné integrovaná produkce najela u tohoto žadatele automaticky, přestože je to nový závazek, nabízí se mu automaticky, protože žadatel byl zařazen v předchozím období a systém proto důvodně předpokládá, že na sady v integrované produkci bude žádat znova. Každopádně samozřejmě, pokud by nechtěl z nějakého důvodu, tak to může jednoduše oddeklarovat a smazat. Ale tento žadatel určitě na všechny sady bude žádat i v integrované produkci, i v té VCSce. Jsou tady sady, které do VCS dotace nenajeli. Důvodem nejčastěji bude to, že tyto sady jsou starší než 2000 a dále, mají rok výsadby v tomto případě 1997, a protože dotační podmínky posunuly tu způsobilost sadu podle toho, kdy byl vysazen na rok 2000 a mladší, tak tento jeden sad zkrátka do té dotace nepůjde. Jinak se nám to tady rozdělilo automaticky podle těch druhů a jak říkám, máme tady jeden sad, kde budeme muset kreslit, a to z důvodu, že jsou tady dva druhy a ještě navíc spadají teda do peckovin a jádrovin a dělí se u té VCSky na ovoce s vysokou pracností a s velmi vysokou pracností. Jak kreslit v případě těch sadů, protože se předpokládá, že ten sad je trvalý, tudíž asi nedošlo k žádným změnám, tak jako pomůcku si můžeme najít hned tady nad žárovkou dotace je geoprostorová žádost. To, co se zakreslovalo loni, tady si pustíme ty VCS platby, vidíme, že to tady je zakreslené, to znamená, můžeme zkusit vybrat si tuhle tu prostřední část, kopií uložit a poté kopií udělat ten druhý zákres a adekvátně to potom přiřadit těm jednotlivým dotačním titulům. V případě ovoce VVP je to ten zákres číslo 1, v případě ovoce BP je to ten zákres číslo 2 a mohu rovnou tady vyřešit i tu integrovanou produkci, která s tím jde ruku v ruce. Uložím. Samozřejmě dalším nezbytným předpokladem je, že jsou splněny minimální jedinci, které ten systém kontroluje z registru sadů. Pokud by minimální jedinci splněni nebyly, pak blok nebude způsobilý. U integrované produkce je tady ještě jedna věc, která se dříve neuváděla, a to je tadyhle ta taková štička. Na tu je potřeba kliknout a co se týče integrované produkce, tak podmínky zavádí troje odběry. V prvním roce žadatel na integrovanou produkci ovoce musí udělat rozbory na těžké kovy v půdě.
Každoročně potom musí dělat rozbory na ovoce, na obsah pesticidů a v tom pětiletém závazku ve dvou vybraných letech by měl provádět rozbor vzorků ovoce za účelem zjištění hodnot těžkých kovů. A k tomu slouží tahle ta tuštička, kdy žadatel do žádosti uvádí, jestli právě tento rok si vybral, že bude plnit tuhle tu podmínku, jak říkám, v rámci toho pětiletého závazku by měla být splněna dvakrát. Takže náš žadatel třeba se rozhodne, že v tom prvním roce hned si to poprvé splní. Takže dáme nastavit. A tím asi k sadům není dále co potřeba říkat. Žádost je tímto hotová.